V dnešním videu uvidíte. Čau lidi, já jsem zase Jano a dneska to bude velice speciální video, protože dneska si uděláme nudle, ale nebude to jenom takové obyčejné video, kde si děláme nudle, protože já to chci trošičku zlepšit. A já jsem se rozhodl, že do těch nudlí namíchám aj smaženici. Takže budeme mít dnesky tady tenhle nudle. Tady kary nudle. Ještě ze smaženici, no a ještě do toho dáme kečup hezky. Do toho potom na to kečup. A ještě, tady máme česnek. Ten tam taky musíme dát. A bude to prostě pecka, bude to prostě úžasné, jo? Tak jo, jdeme dělat. Já se lidičky musím tam dát teďka do mísy vodu. No, tam strčíme nudle a tady plná vodu to uděláme prostě, ok? Takže jdeme si pro odměrku. No, lidičky, tak už tam máme plus minus 400 ml, tak tady máme nudličky. A já vás uvedu do další kamery, protože mám tady dvě kamery, tablet, hezky, a tady mám prostě moji kamerku, kde budu natáčet tu pánové, takže tak prostě. Tak lidičky, nakonec jsem tady dal tu kameru, prostě ať mě vidíte úplně. Ale úplně prostě, no a jdeme dělat ty nudle, jo? Nemám na to jako tak moc času, proto to budeme muset dělat rychle. A točíme tu vodu, už to nahřejeme. Jdeme to vařit. Strčíme tady k vodičku, hezky. Tak, voda. A tady píše návod. No, už jsem ho odtrhl, to je jedno. Strčíme tam prostě ty nudle. Nebudeme se toho vůbec bát, lidi. Všechno to tam dáme. Teda udělal jsem malou díru. OK, lidi. Teďka už bude ta práce, jo? Takže teďka pokud se pokazí nahrávání, tak prostě to video na ní nevyjde. OK. Já se tady takhle odtočím s prominutím. To je takové divné natáčet s dvouma kamerama. Jedna kamera je z tabletu, no a druhá kamera je z mojeho telefonu. A to už jsem asi říkal, teda pokud se to nestřihl. No a tady můžete vidět tady tuhle tu kravenku, která mi tady překáží v té kameře, ale lépe se to nemohl dát a nechci ten tablet mít tak moc blízko té pánové. No a teď to budeme muset prostě míchat 5 minut a z toho vyjde prostě nějaké kouzlo úplně. Magie. Tyjo, zatím to vypadá dost radivně. Jo, vidíte to pěkně na kameře, jak tady hezky si míchám, kámo. Ahoj. Ty vole, to je mega dobré, to se mi líbí ten záběr. To se mi hodně líbí ten záběr. Nice, to prostě vidíte všechno, co dělám. Jak to vypadá, vypadá to cool. Už to prostě profesionální, vole. Už to není jenom jedna kamera, už to jsou dvě kamery. Až na to, že ta jedna kamera z tabletu, což je pepejn. A druhé z telefonu, který je za 4000, ale má aspoň ten stativ s tím osvětlením, takže to je, by mělo být dobrý. Už nám tady začíná hezky vonět, no ale já to tady musím hodně promíchovat. Já nevím, co z toho vznikne, protože já to tady extrémně okecávám a já se vůbec nesoustředím na jídlo. Já se vůbec nesoustředím na to, že to prostě chci jíst potom. Já se chci toho najíst. No a díčky, jestli to vyjde, tak potom to můžeme zkusit dát taťkovi a to nám to třeba ohodnotí, jo? Protože to bude takové speciální nudle s vajčinou, to bude prostě chálka. Nikdy jsem to sice nevyzkoušel, ale prostě vajčina vždycky dobrá a nudle jsou taky dobré. Protože já nemám maso, jinak bych do toho strčil maso určitě, ale dáme tam prostě tu vajčinu hezky. Tak. Já nevím, proč jsem vzal tu stěrku, když se nad tím tak zamyslím. Já nevím, proč jsem vzal tu stěrku, tak jo, ať je to zábava pro vás, lidičky. Tak prostě to budu dělat celou dobu tady tohle s tou stěrkou, ty vole. To je hrozný, paní tohle s tou video. Ale natáčíme, pohodička. Víte co, to má trošku nějaké ty grády, tak... Dáme sem třeba ještě česnek, jako, aby se neřeklo, že to nemá česnek v sobě, tak tam dáme trochu česneku. Prostě tady máte důkaz. Česnek. Nejde to vidět na té kameře, ale tak to je jedno. Ty vole, česnek, už to najednou to začalo bublo, mi přijde. Tyhle. No, to bude grády. Budu mít lepší grády.
jsem to prostě vyupgradil úplně. Těle. A už to začíná. Kámo, ale už to začíná. Mě přijde, jak jsem to dal ten čas, ne, jak to začíná víc smažit. Wow, takový dým, ty vole. Kámo, to vypadá docela cool. Jak tady mám to světlo a okolo toho je ten kouř, tak to vypadá dobře, kámo. Strčíme už tam olej. Je potřeba s tím něco udělat, já tady nebudu dělat 2 hodiny. Tak, kypl jsem tam celkem dost oleje. Natáčíme krásně tyhle. A tady druhé kamera, bude vidět i ta kamera z toho tabletu. Takže very nice. Opravdu tady tyhle nudle jsem ještě nikdy neměl. Měl jsem, myslím, že 2 příchutě těchto nudlí. Jedny byly na prd a jedny byly dobré. A to jsou nějaká jiná příchuť. A mě zajímá, jak to bude chutná. A líčky, myslím si, že už to budeme mít. Myslím si, že ještě to párkrát zamícháme a už to bude hotové. Guys, honem, vajíčka, musíme fakt zrychlit. Já bych tam dal asi lidičky 3 vajíčka, to bude stačit. Hop, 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 hop. Já si tam chci udělat jenom tak trošičku vajíčiny. Dobré. Lidičky, já vám řeknu, kde je tajemství, jo? Já jsem udělal takovou věc, omylem, jak jsem dával nudle. Tady to můžete vidět, jak to vypadá. No, koukejte. Tak já jsem dal omylem palmičku na stůl, ale naštěstí se nic nestalo, jo? Ale dobrý, naštěstí je úplně v pohodě, jo? No to není jak minule, jak jsem tam jednou dal palmičku a nějaký flek tam zůstal, ale dneska je to v pohodě. Tak. Počkej, aha. Já jsem zapomněl to zapnout. Jsem zapomněl zapnout tu palmičku. No to je jedno, tu plotnu jsem zapomněl zapnout. Ještě jsem zapomněl jednu věc. Jak to tady mluvím, tak... Sůl, to nejdůležitější, musíme tam dát sůl. To mám prostě něco do sebe, to bude nějak chutná. Sice ty nudle by tomu dodala tu sůl, ale já to chci prostě dobré. A honem jdeme míchat, ať se toto nepřilepí, no vidíte, když se tady přilepuje. To nesmí být, se nesmí přilepovat, jak se to může spálit. Tak honem. Máš to dolů? Ne. Nemám to dolů. Dobré. Dáme to z toho pryč. Tak. Dáme to do těch nudlí a jdeme si vyposlechnout verdikt naší poroty. Jak jim to chutná? Lidičky, třeba tady festu, tady smrdí. Tak, tady máme tyhle 2 talířky. Dva vajíčky dáme pryč. Já vím, že to tady smrdí. To je detail, mám. To je jen detail. Tak, tohle to má taťka s mamčou, tohle to mám já, protože se chci prostě najíst. Tady máme smaženici. Dáme tu smaženici trošičku tady. Tak. Hezky pěkně to tam strčíme všechno. Tak, teďka nesmíme udělat chybu, že tu pánovičku musíme zase vrátit na plotínky. To je důležité, jinak bychom udělali díru dolů. Nebo prostě bychom udělali hnusný žmolek do stolu, takže doporučuju. Jenom se mi to stalo a je to tady až do teď. Aby to nebylo prostě tak obyčejné lidičky, tady máme zase česnek a my to trošku tak jako počesnekujeme. To má prostě grády, tak to má grády, tak. Dáme ještě tady česnek, prostě to chutná. Tak, hezky to tady zavonilo celou místnost. Tak, musíme to trochu naservírovat. Tak, no. Nevím, je to dokonalé, já si myslím, že je to dokonalé, abych to ještě tomu takhle hezky vymáchal, tak musíme to tomu vymáchat hezky. Tyvole, to je chalka, vajčnice to není, smaženice lidičky, já tohle video bude hrozný, jako vůbec nevím, co to je říkám, a prostě vaření to není můj kontakt, je to zabava. Pane Brodí, mám já hlad? Už to bude, neboj se. Už ti tady servíruju. Čekat. Geniální, já si myslím. Já nevím, jestli to je bytě dobře, mě to světlo osmíně do ksichtu. Takže tak, no fuj, ale kalte česnek, to jsem tam neměl dávat. Úplně smrdí. A to mi chutná česnek normálně. No, tak já si to tak nechám třeba. Tak, já se s tím nějak nebudu piplat. Tak,
Tak, tady máme dva výsledky. Tohle to je moje, krosné. Tohle je tatínka a maminky, ještě hezčí. A já bych tam dal ještě docela kečup, to prostě vypadá lépe. Ježiši, tak. Strčíme to tam, nebudeme se toho bát. Nebudeme se toho bát. Počkat, takhle z boku je to tedy. Tak. To kype. Ojišmarja. To mají kam ostřená s tím kečupem. Mámi, nebude ti vadit, že tam je hodně kečupu? Bude. A já jsem to přehnal, tak bude. A to aspoň spodně ucítíš tu vaječnici. Je to dobré prostě. Tak to bude studené s tím kečupem. Je to pro video, takže to bude prostě hnusné. Já si tam dám méně kečupu. Tohle je moje. To je moje lidičky. No, vypadá to docela dobře. A jako, já si myslím, že to bude dobré. Tady máme tohle z toho. To je trošičku horší, no. Abych se trochu podělil to, tak já jim tady trošičku dám, jo. Nebudeme skrblík, dáme jim tam trochu. No, ještě trochu. No, tak to je, no. Tak to bude stačit. Jdeme se dozvědět na výsledný verdikt. Jseš připravený, táti? Jseš připravený? Připravený jsem a tak jo. To vypadá jak vybluté. Tak to si tak posral. Což se podívej, jak to vypadá. No, chutná? No, většinu tomu se nejet. Že to je dobré, ne? Co to ještě ani neskoušel? To je tak hnusné. Hnusné, jak to měňá. Zkus to ty, mami. Skvěle, mám velký hlad. Jak to chutná, mami? Řekni. Co ti to připomíná? Připomíná mi to. Spagety. Smaženici. S hodlema. Dobře. Doufám, že to bude slyšet, protože tady máš puštěnou, co to je ulice? Dobře. Táti, ne, já mám svoje, ale mi to tady teďka žere. To nemůžeš. Já mám takovou hnusnou vůla. To posral tím kečupem tam. Ne, kečup byl dobrý určitě. Nevím, jak to natočit, abyste prostě viděli, jak to jím. A tak prostě teďka sedím na židli, mám zběhnutý talířek a jdu to vyzkoušet. Bon appetit, koukejte. Ham. Dejte si lidi, dejte si to. Je to určitě dobré. Kam, tam už skoro nic nemám. Teďka mi to úplně snědlo všechno. Jo? To není špatné úplně. A to je dobré celkem, lidi. Jakože seriózně fakt je to dobré. Protože ten kečup tomu dělá vlastně takovou sladkost. A nevím, dodává to takovou lepší chuť ten kečup těm nudlím, protože ty nudle jsou takové dosáhá pálivé. A s tím kečupem to prostě tak jako vyniká. A místo masa, ta vajíčina, ještě vyzkouším teda. A ta vajíčina je dobrá místo toho masa. To je chálka. To je dobré lidi, jo? Takže, doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, já se jdu už opravdu najíst. No, takže fakt mi dejte lajky. A doporučuji, udělejte si vajíčinu s kečupem, s nudlema. No, prostě to udělejte. Takže čau.